Ahoj, tak jak víte, tak jsem minule natáčela video 11 věcí, které nesnáší. Nebo 10? Teď nevím. Tak já vám řeknu 11 věcí, které zase mám ráda. Takže první věc je, mám strašně ráda květiny, jako třeba růže, mám zbožňuji, je mám strašně moc ráda. Za druhé, mám strašně ráda svou rodinu, strašně moc. Za třetí, mám strašně ráda své rodiče, protože, proto. Za čtvrté, mám ráda svého kocourka, pokuska, se zvířátkem. Za páté, mám ráda těla, tak jak tak, možná, moc ano. Za šesté, mám ráda brachu, i když mi někdo sere. Za sedmé, mám ráda své kamošky. Za osmé, jo, mám strašně ráda své malovatka. Jak se podíváte tam nahoře, to je celá polička malovatek. To byla za 9. nebo za 8. to je jedno. Za 9. asi to bylo za 9. nevím. Jo, mám strašně ráda sbírání kartiček z Penny. Za 10. Mám docela ráda matiku a za 11. věřím. No, já nevím, co jsem měla říct. A to je jedno. Prostě mám ráda svůj pokoj, teď mám svůj klid, soukromí, když mi někde lezou, ale to mi nevadí. Takže uvidíme se zase příště. Možná udělat teďka Iva video, nebo nevím, možná ho udělám. Takže ahoj.